Já bych chtěl dnes pokračovat ve výkladu knihy Hebrejům nebo Židům. A ve druhé kapitole to bude od 11. do 13. verše. A chtěl bych jenom na úvod připomenout, čeho se ten list Hebrejům v první řadě týká. Je to hlavně hluboká studnice poznávání Ježíše Krista. A komu je adresován? Hebrejům a také všem, kteří potřebují povzbuzení, kteří ztrácejí víru, kteří si nejsou jistí tou svojí vírou nebo umdlévají. Tak tenhle dopis má být právě pozbuzením nám všem, posílením ve víře, upevněním. A dále ten list potvrzuje mnoha odkazy do Starého zákona, že Ježíš Kristus je skutečně tím, na kterého Hebrejové dlouho čekali, a tím dlouho očekávaným spasitelem. A tak si budeme Tak si přečteme ten text nejdříve. Druhá kapitola od 11. verše. Neboť ten, který posvěcuje, i ti, kdo jsou posvěcováni, jsou všichni z jednoho. Z toho důvodu se nestydí nazývat je bratry. Když říká, budu zvěstovat tvé jméno svým bratřím, uprostřed shromáždění tě budu opěvovat. A opět, já mu budu důvěřovat a opět, hle, já a děti, které mi dal Bůh. A to je ten dnešní text. Budeme tedy na základě tohoto textu si vysvětlovat, co Ježíš Kristus dělá v našich životech. Představíme si ho dneska jako posvětitele. Já jsem to slovo vymyslel, snad to není úplně špatně, že tam je ten, kdo posvěcuje, já mu říkám posvětitel. A řekneme si také, co se s námi děje, když on v našich životech působí, co se děje s námi, kteří jsou posvěcováni. A celý ten text, nebo Hebrejům, ta kniha je založena na knize také Levitikus, která je o svatosti. Takže budeme mluvit o svatosti a v dalším verši se podíváme na to, jak co to znamená, že jsme nazýváni z lásky Boží, jsme nazýváni jeho bratry. A já bych chtěl doplnit, že to jsou sourozenci, že to jsou nejenom bratři, ale také samozřejmě sestry. A pak další významné téma tohoto textu je význam toho shromáždění, toho společenství, význam jeho církve. Takže budeme mluvit o církvi a o tom, jak je zvěstováno Boží jméno ve shromáždění. Tak o tom také budeme mluvit. A aby toho nebylo málo, tak nakonec máme tři odkazy v tom textu. 12. 13. verš, tam máme tři odkazy do Starého zákona. A tam se bude potvrzovat Ježíš Kristus jako spasitel. Ježíš Kristus ten jako pro Židy tenkrát, ten, nebo 1000 let, nebo 2000 let, 3000 let, vlastně i 4000 let od té doby, co lidstvo padlo do hříchu a potřebovalo vysvobození, čekali na toho spasitele, který měl přijít. A on potom přišel, před 2000 lety přišel mezi nás
a vykoupil svůj lid z hříchů jejich a naplnil ten cíl, že přivedl nás do slávy, přivedl svůj lid do slávy. Přivedl je, několikrát se k tomuhle rčení vrátím, jeden z významů to přivedení do slávy je ten, že on přišel ze slávy, přišel sem na tuhle zem, vykoupil si nás a chce nás odvést tam do té slávy, tam, kde je on. On nás chce přivést do nebe. Tak začneme se teď, to byl takový stručný přehled toho, o čem to bude. A začneme 11. veršem, neboť ten, který posvěcuje i ti, kdo jsou posvěcováni, jsou všichni z jednoho. A vidíte s tou spojkou tady tou neboť, ta navazuje na ten předchozí text. O tom jsme mluvili v tom předchozím kázání na téma Hebrejům. Odkazuje to na toho původce našeho spasení, na kapitána našeho spasení, na Ježíše Krista. On dosáhl pro nás spásy, stal se dokonalým spasitelem skrze utrpení až do smrti. Tak o tom jsme mluvili, že on musel přijít, že se ten spasitel musel přijít od Boha, musel se stát člověkem, aby mohl být spasitelem lidí. A on přinesl sám sebe jako oběť a stal se tím Božím beránkem, dal se k dispozici, aby byl obětován za nás. Tak to byl ten verš předchozí, ten 10. verš. A my jsme v našem 11. verši, kde je Ježíš Kristus představen jako posvětitel, nebo ten, který posvěcuje. A je to tedy v souvislosti, ta spojka právě nás vrací zpátky do toho 10. verše, protože neboť kvůli té jeho smrti na kříži, v souvislosti s tím jeho utrpením, on se stal naším posvětitelem, tím, že prolil naši krev, se stal naším posvětitelem. A řekneme si, co to znamená. A týká se to teď tedy jeho, jako posvětitele, ten verš, a ještě také nás, kteří jsme posvěcováni. Takže myšlení jsou teda všichni věřící, všichni ti, které on má přivést do slávy. To je vlastně cílem toho jeho poslání, proč on přišel. Aby nás zachránil a přivedl do slávy. Aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. A co to slovo posvěcení vlastně znamená? Když je někdo posvěcený, tak to má dva významy, dva důrazy. Jednak je oddělen, vyčleněn pro nějaký úkol. A vy jistě, stejně jako já, vnímáte, že když Ježíš vstoupil do našeho života, že se náš život diametrálně změnil. Že ten život před naším obrácením byl opravdu zhůru nohama a na ruby. A teprve od našeho obrácení máme Boha na prvním místě. Naše priority se změnily. Chceme ho poslouchat. Chceme být právě posvěcení. Chceme ho milovat, chceme ho uctívat, chceme ho následovat. Chceme se oddělovat od toho světa a současně být pro něho tady tou církví, která ho chválí, která v něho doufá, která v něho věří. Už nesloužíme světu, jako jsme sloužili předtím, ale sloužíme Bohu.
Takže to posvěcení znamená jednak to oddělení a také to postupné proměňování nás, postupné proměňování našich postojů, našeho chování, naši vědomou a cílenou poslušnost Božímu slovu. A tak od našeho znovuzrození nastal ten proces posvěcování, kdy se proměňujeme vnitřně, naše morálka se proměňuje, naše mysl se proměňuje. A my se chceme podobat víc a víc tomu, který je tím posvětitelem. Chceme se víc a víc podobat Pánu Ježíši Kristu. A možná se mě zeptáte, nebo já jsem se určitě jako ptal, jak to souvisí s tím křížem Ježíšovým, jakým způsobem on se vlastně tím posvětitelem pro nás stal. A tady bych se odvolal na verš s Římanům 6.18, kde je napsáno, že byli jste osvobozeni od hříchu a stali jste se otroky, podle kralického překladu služebníky, stali jste se služebníky spravedlnosti, byli jste odděleni, osvobozeni od hříchu. A tady to byli jste osvobozeni, ten minulý čas je důležitý teď. Ten aspekt, který chci zdůraznit, to, co se stalo na kříži, jak se Ježíš Kristus stal s naším posvětitelem. A ono se tomu odborně říká, myslím, že si můžeme říct nějak odborný název, proto je to prvotní posvěcení, poziční posvěcení. Prvotní posvěcení. Co se stalo na kříži? Na kříži se stalo to, že Ježíš Kristus zlomil moc hříchu. Hřích už nad námi nemá moc. To je to, jak on nás posvětil. Prvotně posvětil. Ten začátek té naší cesty s ním. Hřích už nad námi nemá moc. Už mu nemusíme sloužit. Jsme v pozici, kdy nás hřích už neovládá. On pro nás vydobil tohleto tenhle postoj, že jsme, nebo to ten spíš tu pozici vydobil, že jsme v Božích očích svatí, a ačkoliv do svatosti máme daleko. V Biblii všechny církve, když dostávají ty dopisy, tak ty dopisy jsou adresovány svatým. Svatým v Korintu, svatým v Efesu, svatým v Kolosech. I nám, my jsme svatí v Božích očích, ačkoliv víme, že to tělo, pořád zůstáváme v tom těle, že stále ten hřích o nás usiluje a že je to boj, zůstávat věrní Pánu. Přesto ta moc hříchu byla poražena a tou Kristovou smrtí. Tak v tom on je tím naším posvětitelem, protože hřích zemřel s ním. Vždycky si můžeme říct, když se o nás pokouší hřích, tak si můžeme říct, ne, Ježíš zemřel za můj hřích, on zaplatil za můj hřích, mě vykoupil z toho hříchu, hřích už nade mnou nemá moc. Můžeme si připomenout, ne, a už nechci sloužit hříchu. My jsme byli s Kristem sjednoceni, protože on zahubil hřích a my jsme s ním sjednoceni a ten hřích je v nás také zahuben. A tak máme tu pozici, to poziční posvěcení, máme tu pozici, ten potenciál žít v poslušnosti, protože ten hřích byl ukřižován s Kristem na kříži. Krásný verš máme v Galackém. Nežijí už já, ale žije ve mně Kristus. Život,
který nyní žijí v těle, žijí ve víře v Syna Božího, který si mne zamiloval a vydal sebe samého za mne. Nežijí už já, ale žije ve mne Kristus. Tak my máme s Kristem takovou jednotu, že jsme s ním spojeni, nežijí už já, žije ve mně Kristus. V Koloským 3.3 je napsáno, zemřeli jste a váš život je ukryt s Kristem v Bohu. Sám Kristus je náš život. Kristus žije v nás. Tak snad je vám to povzbuzením, mně je to povzbuzením, já jsem při přípravě tohohle kázání prošel takovou, jakoby, takovou duchovní obnovou, nebo hodně to pro mě znamenalo, to, co jsem četl, to, co tady teď říkám, jak jsme spojeni s Kristem a náš život už nepatří nám, ale patří jemu, on nás vykoupil a my nežijeme proto, abychom uspokojovali svoje potřeby, ale abychom naplňovali jeho vůli a žili pro něho. Tak Ježíš je tedy posvětitel svou smrtí tím, že zlomil ten hřích v nás. A pak následuje to postupné posvěcování, to, jak začneme od našeho znovuzrození, jak začneme žít ten život v posvěcování, jak my jsme posvěcováni. Není to, že my se budeme posvěcovat. My jsme posvěcováni, ono to je nadpřirozený akt, je to dílo Ducha Svatého, který v nás působí. A my také nesloužíme Bohu a neposloucháme Boha, abychom si vysloužili jeho spásu nebo jeho přízeň. To by byly skutky, kdyby my jsme tohle všechno dělali proto, abychom se mu přiblížili, abychom se dostali do nebe. Ale my to děláme proto, že jsme mu vděční za to, co udělal on. On to udělal. On udělal ten skutek spásy. A my žasneme a jsme vděční za to, co pro nás udělal. A z té vděčnosti a lásky k němu ho posloucháme a posloucháme ho, protože se mu chceme víc a víc podobat. Protože on je svatý a my chceme být taky svatí. Tak se snažíme být svatí. A ten my mu nechceme dělat ostudu, chceme žít tak, aby ostatní lidé v nás viděli Krista. A chceme být proměňováni k jeho obrazu, abychom byli víc a víc jemu podobní a jemu připodobňováni. A tak je to úplně jiný přístup, úplně jiný postoj, úplně jiný život. A my všichni víme, a já nejvíc, jaký život jsem žil před svým obrácením. Dobře si vzpomínám, a možná to potvrdíte se mnou, co dělá hřích v životě člověka, jak se člověk choval, jak bezbožně jednal a jaké to měly důsledky, co ten hřích vlastně v životě člověka způsobuje a jak ubližuje také ostatním lidem. Ale ti, kdo uvěřili, začíná něco nového a Kristus nás posvěcuje každého, koho spasil. A není to naše dílo, ještě jednou, není to naše dílo, to posvěcení je nadpřirozené dílo, jestliže duchem usmrcujete činy těla, budete žít. Člověk si myslel, že žil předtím, když žil v hříchu, tak si myslel, jak když si ten život urval pro sebe, jak žil a ve skutečnosti ten život naprosto promarňoval. Ale v tom životě s Kristem je to všechno jinak. Ten život nacházíme právě teprve potom, když jsme byli znovu zrozeni, abychom žili pro Boha. A v nás bude probíhat ta proměna.
Ta proměna, buďte klidní, bude trvat celý život. Ono to tak rychle nejde. Ale budeme proměňováni, my jsme do toho zapojeni, my posloucháme, my usilujeme o svatost. A slyšeli jste na konferenci o svatosti, usilujte o posvěcení nebo o svatost, usilujte. Bez něhož nikdo neuvidí Pána. A tak je to příkaz všem věřícím. To není příkaz nevěřícím. Aby si věřící nespadli do té představy, že svým usilováním si zaslouží, svými skutky si zaslouží to, že Pána uvidí. To by byly skutky, tady je to pro věřící, kteří byli už spaseni, kteří mají už zajištěno místo v nebi, mají zajištěnou spásu a oni se na to připravují tím, že usilují o svatost, aby se Bohu víc a víc podobali. A dělá to Duch Svatý v nás, dělá to Ježíš Kristus v nás. Tady z toho textu čteme, že on je ten posvětitel, my jsme ti posvěcovaní. Jeho Duch Svatý to v nás dělá. A Bůh nás proměňuje, Bůh nám v tom mocně pomáhá, abychom jednali v souladu s jeho vůli. A neboť Bůh je ten, čteme ve Filipským 2.13, Bůh je ten, který ve vás působí i chtění, i činění podle své vůle. Tak je to Bůh, který nám proměňuje naši vůli i naše chtění, naši mysl. Jak se to projevuje v té církvi? Jak působí Ježíš Kristus v církvi? On je tím mocným posvěcovatelem, on je hlava a my jsme jeho údy. Jsme údy jeho těla. On je svatý a proto i oni chtějí být svatí. On je ta živá hlava a on chce mít živé tělo, ne mrtvé údy, které nechtějí být svatými, kteří nechtějí ho poslouchat. On chce mít živé údy, kteří poslouchají svou hlavu, kteří se podle něho řídí. Neboť Kristus miloval církev, vydal se za ní a teď vidíte zase, že on ji posvěcuje a očišťuje omýváním vodou slova. To je to, co teď tady děláme, kážeme Boží slovo a to nás očišťuje nás, proměňuje nás. Očišťuje nás omýváním vodou slova. To slovo je to, co nás jako voda omývá. Aby sobě mohl prezentovat slavnou církev. Tak on má nějaký cíl s náma, on si nás chce vychovat, on si nás chce proměnit, on si nás chce připravit pro to, až přijde, abychom byli připraveni na to, aby ta církev byla svatá. On chce tu církev mít slavnou. Tak, a je tady varování, jsou lidé, kteří se nechají pokřtít a třeba se i stávají členy církve, ale není tam vidět život, není tam vidět žádná proměna, není tam vidět to posvěcování, nic se tam neděje, ten život vypadají, jako by to byly mrtvé údy. A tak ať nikdo neklame sám sebe. Ta církev je plná lidí, kteří žijí, kteří pro Krista dýchají, jejich život, jejich srdce bije pro Krista a chtějí se nechat proměňovat. Pokud ale někdo nechce být směřován tímhletím směrem, takový člověk vlastně zřejmě věřící nebyl a Ježíš Kristus přivede jenom takové
lidi do nebe, kteří žijí tou vírou. A on nebude posvěcovat někoho, kdo prvotně neuvěřil, kdo nebyl spasený, kdo nebyl znovu zrozený pro život, nový život v Kristu. A tak svatý Bůh nemůže přijmout nesvaté osoby. A ta žijící hlava nemůže doporučit, Pane Ježíš Kristus nemůže doporučit pro nebe mrtvé údy. A nemůže jim dát tu slávu, kterou má připravenou pro ně. Nemůže, protože oni ho odmítají, oni odmítají tu svatost a to posvěcování, oni to odmítají během toho života tady na zemi, tak se na to ani asi netěší a nežijí tím a neváží si toho a nemají Krista v srdci, ačkoliv to třeba navenek vypadá, ale nic se neděje, tak takový lidé vlastně si musí dát pozor. Nikdo ať neklame sám sebe, že něco není v pořádku. Tak. A pokročíme v tom verši, že ti, kdo jsou posvěcováni, jsou všichni z jednoho. Všichni jsou z jednoho. A to byl další oříšek rozuzlit, co toho jednoho znamená. Spousta, nebo četl jsem několik výkladů k tomu a někdo si myslí, že toho jednoho, že to je Bůh, někdo si myslí, že je to otec, někdo si myslí, že je to Abraham. Spousta možností, ale ten nejpřirozenější v tom kontextu, ten nejjasnější výklad tohodle jednoho je, že my jsme s Kristem, ten posvětitel i ty, co posvěcování, jsou všichni z jednoho rodu. Jsou jedné přirozenosti. Jsou té lidské přirozenosti. Stejné podstaty. Ten posvětitel i posvěcování jsou lidé. Jsou lidé, mají lidskou přirozenost. Jsou jedna rodina. A tímhle způsobem on také musel přijít. On musel přijít a musel se stát člověkem, jinak by nás nemohl vykoupit. Nemohl zůstat v nebi, aby nás spasil. On musel přijít, aby jako člověk vykoupil nás lidi. On nás jako člověk nás zastoupil a jako člověk, který byl bez hříchu, vzal na sebe náš hřích a sám se nechal potrestat za náš hřích na našem místě. Takže on se stává tím prostředníkem spásy a je s námi ze stejného rodu. A z toho důvodu, pak to pokračuje, z toho důvodu se nestydí, z toho důvodu se nestydí nazývat je bratry. Z toho důvodu se nestydí nazývat je bratry. To je proto, že máme jednak tu společnou přirozenost, on nás nazývá bratry a my můžeme říct, že Ježíš Kristus je náš starší bratr. My máme úžasnou, nečekanou, od Boha danou příbuznost s Ježíšem Kristem a on nás nazývá jeho vlastními bratry a je to úžasný projev jeho ponížení a úžasný projev jeho lásky, když se nás nestydí nazývat svými bratry. Když ale pomyslíme, kdo jsme my a kdo je on, tak vidíme několik rozdílů. A jeden rozdíl, ačkoliv jsme jako on ale byl také člověk,
přišel jako stal se člověkem, ale neměl hřích, tak v tom je jeden obrovský rozdíl. A on se nestyděl se k nám přiznat. A my jsme byli tak hříšní v jeho očích. A přesto on přišel, aby si nás vzal do příbuzenstva, aby jsme se mohli stát členy jeho rodiny, aby jsme se mohli nazývat jeho bratry. A další věc, která je naprosto úžasná, co on udělal, že byl připraven vzít na sebe naše hříchy. To, že byl ochoten přijít jako náš spasitel, ho vystavilo neskutečným utrpením a vinám, a které jsme na něho přivolali my. My jsme byli vlastně důvodem těch jeho utrpení. Tak on přišel a takhle se k nám přiznal, tak nás miloval, tak se za nás obětoval, že nás očistil od těch vin, abychom se mohli nazývat jeho bratry. Další věc, která je rozdíl mezi námi a jím, že on přišel z té nebeské slávy, ať byl bohatý, tak se stal pro nás chudým. Další věc, v čem byl úplně jinde, než jsme my, vždyť on byl Boží syn současně. A on přesto přišel, jako s tou božskou přirozeností přišel a přišel k nám a teď se staví na stejnou úroveň jako my. Nazývá nás bratry. Nazývá nás bratry, který za nás trpěl, který opustil kvůli nám nebe, který přišel, aby nás povolal do slávy. Byl stále Bohem ve všech ohledech a přesto přišel k nám, aby nás nazval svými bratry. Další verš, tvé jméno budu zvěstovat svým bratřím. Tady budu svým bratřím ve shromáždění tě budu chválit. A to je citát. To je takový nenápadný veršiček. Tvé jméno budu zvěstovat svým bratřím. Člověk by to mohl nějak přejít, ale tady se mluví o církvi, mluví se tady o tom, že ti jeho bratři budou slyšet o Bohu, co slyšet mají. Tvé jméno budu zvěstovat svým bratřím. Ježíš Kristus mluví a říká, že bude zvěstovat to Boží jméno ve shromáždění. Takže mluví o shromáždění, mluví o církvi, ale pozor, tenhle ten verš je vztažen z 22. žalmu. Je to citát z toho 22. žalmu a to je věc, kterou si musíme říct, když nahlédneme do toho 22. žalmu, ten žalm začíná tím známým provoláním. Bože můj, proč jsi mě opustil? A tak víme, kdo tohle to řekl. Víme, že to byl Ježíš Kristus na kříži, který tohle provolal, že je to mesiánský žalm, že ten žalm tisíc let předtím, než Mesiáš přišel, už prohlašoval to ukřižování Ježíše Krista. Je tam celý ten žalm, vlastně my se jako skrz ten jeden veršiček dostáváme do toho žalmu 22. Teď se nám otvírá celá paleta věcí, které se vztahují k Ježíši Kristu. Tenhle ten verš byl vložen do úst Ježíše Krista a teď tak nás to přesměruje na ten žalm 22 a v tom 22. žalmu čteme o Mesiáši, jak hliněný střep vyšla vyschlamá síla, jazyk se míle. Je tady popsáno to jeho ukřižování.
Počítám všechny své kosti. Oni se diví, sledují mě. Dělí se o mé rucho. Vrhají los o můj oděv. A potom kousek dál následuje ten verš: tvé jméno budu zvěstovat svým bratřím ve shromáždění. Tohle bylo napsáno 1000 let předtím, než se to stalo, než to ukřižování přišlo. A tak on zde mluví o svém utrpení na kříži dávno předtím, než Římané přišli vůbec s tím způsobem mučení a zabíjení přibíjet někoho na kříž. To nebylo. To nikdo neznal tenkrát. A přesto už to tady bylo v té boží moudrosti předpovězeno. Takže tenhle list Hebrejům vlastně čtou Židé a ti Židé znali 22. žalm. Oni ho znali asi z paměti, oni ho zpívali dokonce. Oni věděli, že to je žalm, který jim předpovídá, prorokuje příchod spasitel. Takže pro ně to je potvrzení, že teď je to propojené, ten předpovězený spasitel je teď propojený s Ježíšem Kristem, který jehož úst byl vložen tenhle ten žalm v knize Hebrejům, a těm Hebrejům je tímhle připomínáno, ten spasitel, na kterého čekáte, je skutečně Ježíš Kristus. To je ten, který přišel a který vás přišel vykoupit. A ten žalm, oni tam četli o tom utrpení a že on musí trpět za jejich vykoupení, že omyl jejich hříchy svou krví, že se stal jedním z nich, že je nazývá bratry a že v tom žalmu je, teda v tom, jednak v tom verši, který je citát z toho žalmu, tvé jméno budu zvěstovat svým bratřím ve shromáždění, za který vidím, že už tenkrát měl Bůh na mysli vznik církve. Vznik církve, kde bude zvěstováno Boží jméno. Potom máme další veršiček, 13. Já mu budu důvěřovat. Zase, je to citát a v této Biblii je ten citát nasměrovaný někam jinam, jako v odkaze, ale takový důvěryhodní výkladači to směřují spíš na žalm 18. Žalm 18. Kde? To je žalm, když bychom se tam podívali. To je žalm. Zase žalm Davidův. Žalm Davidův. A David tenhle žalm napsal v den, kdy jej Hospodin vysvobodil z moci všech nepřátel a z ruky Saulovi. A David v těch těžkých utrapách vyznává, že bude Bohu důvěřovat, že ho Bůh z toho ze všeho vysvobodil. A on mu pak říká v tom druhém verši, v 18. žalmu, vroucně tě miluji, Hospodine, tobě důvěřuji, ty jsi moje síla, Hospodin je má skála, Hospodin je má tvrz, Hospodin je můj vysvoboditel, můj Bůh je má skála, v něm hledám útočiště, on je můj štít, roh mé záchrany, můj nedobytný hrad, proto jsme zpívali tu píseň, hrad přepevný je Pán Bůh náš. A David jako typ Krista se setkal s velkými souženími v jeho životě, měl obrovské boje, spoustu nepřátel, vnějších nebo vnitřních. A on vyznává, že se při tom všem vždycky spoléhal na Hospodina a že mu důvěřuje. Já mu budu důvěřovat, říká. Hospodin je tou skálou, útočištěm. Bůh ho vysvobodil. A tak ten žalm je prorockým, zase prorockým žalmem, protože je to vztaženo na Ježíše Krista.
Takže víme, že to je mesiánský žalm, žalm, který mluví o Ježíši Kristu jako mesiáši, a že tím mesiášem zase to hlavní poznání tady z toho pro nás je a potvrzení toho, že to je ten mesiáš, na kterého jsme čekali, žádný jiný nepřijde, žádný lepší není, žádný Ježíš Kristus je tím spasitelem. Židé s tím mají do dneska problém, pořád ho nepřijímají jako spasitele, ale tady mají vlastně na základě jejich textu ze Starého zákona potvrzeno, ano, je to Ježíš, který vás vytrhl z těch nejhorších věcí, z utrpení, který svou smrtí vás vykoupil a Bůh mu dal vítězství, Bůh mu dal obrovské vítězství nad všemi nepřáteli, povýšil ho, dal mu vládu, posadil ho na svůj trůn, aby mu všechno bylo podřízeno. Tak to byl další náhled a pak ještě tam třetí odkaz na Starý zákon, ten 13. verš, druhá polovička, aj já a dítky, které mi dal Bůh. A tak zase tady máme odkaz na tu církev, na ty, které Ježíš Kristus pro sebe vykoupil. A tenhle ten odkaz je do Izajáše 8.18. A tam jsou přesně tato slova, hle, já a děti, které mi dal Hospodin. A to jsou slova proroka Izajáše. A teď, abychom tomu rozuměli, a já teda jsem si s tím dal dost pocení a práce, abych to pochopil, jak to vlastně je myšlené, že to je mesiášský zase odkaz. A když jsem si četl tu historii, tak tam ti Židé byli ve velikém ohrožení. Judea, jižní Izrael, Judea byla ve velikém ohrožení, protože se proti němu spojil, dokonce severní Izrael se dokonce spojil s Aramejci, kde vládnul král Rezin, a chtěli dobít, zničit ten jižní Izrael společně. A Bůh posílá záchranu. Vlastně ta záchrana přišla úplně jinak. Hospodin přivede toho asyrského krále a ten to celé obrátí. Celé to nebezpečí se odvrátí. A tenhle ten verš, aj já a dítky, které mi dal Bůh, je zasazen v tom kontextu v Izajáši. Tohle je z 8. kapitoly, ale v 7. kapitole tam znáte všichni ten verš, neboť hle, Pana porodí syna, což je, jak víme, proroctví o narození Ježíše Krista. Pak máme tuto 8. kapitolu a i dítky, které mi dal Bůh, a 9. kapitolu zase mesiášský kontext, neboť chlapec se nám narodil, syn je nám dán, a je to o Ježíši Kristu. Na jeho rameni spočinulo panství, dal mu jméno, podivuhodný rádce, mocný Bůh, věcný otec, kníže pokoje. A ono to ještě pokračuje. Je to o Ježíši Kristu. A teď o dětech, o kterých on tady mluví, které mesiáši Bůh dal, to jsme my. To jste vy. Tak o nás se psalo už 700 let předtím, než mesiáš přišel. A narodil se z Panny. A to bylo tam o něm napsáno. A on se stal tím mocným rádcem, mocným. On je tím mocným Bohem. Ten má ty tituly, věčný otec, kníže pokoje. A ty boží děti mu Bůh dal a Ježíš Kristus se o ně stará. A on nás pečuje, on nás miluje. On si nás připravuje, on nás chce proměňovat. Chce nás přivést do té slávy tedy, chce nás přivést do slávy. Ta sláva, tu slávu chápejme ve dvojím smyslu. Jednak nás vyvedl z té temnoty, ve které jsme žili, to už to je slavná věc. Že nás vyvedl ze lži do pravdy, že nám dal
nový život. Už nežije ten starý člověk v nás, ale nový, už to je slavná věc. My máme ta obrovské požehnání, my prožíváme tu slávu už tím, že nás zachránil, spasil a že se o nás stará a že nás proměňuje a že nás nazývá svými bratry a že nás takhle shromažďuje a že můžeme společně naslouchat tomu jeho plánu a to, co Bůh vlastně s ním zamýšlel, to všechno si připomínáme. On nás chce přivést do slávy, on nás chce přivést do nebe. Každý, koho mi Otec dává, přijde ke mně. A toho, kdo ke mně přichází, nevyženu ven. On o nás pečuje. On mu chce být bratrem. A toto je, teď je tady ta myšlenka těch božích dětí, těch bratrů, těch, které byly Pánu Ježíši dáni, aby on dokončil to dílo, dovedl to až do konce. A to je vůle toho, který mě poslal, vůle Boží, abych nestratil nic z toho, co mi dal, ale vzkřísil ho v poslední den. Tak tohle je naše naděje. On nás nestratí. On o nás ví, on na svoje sourozence nezapomíná. On je nepostrácí po cestě, on se od nich neodvrátí. On je bude pořád mít za ty, které draze vykoupil svou krví. A on se modlí k Otci. Ježíš se modlí k Otci. Ježíš dostal tu pravomoc nad veškerým tělem, aby všem těm, kterému Otec dal věčný život. My máme v Pánu Ježíši Kristus. On stal z mrtvých. A protože on stal z mrtvých, tak i my máme zaslíbení, že staneme z mrtvých. A Otče, chci, aby ti, které jsi mi dal, byli se mnou tam, kde jsem já. On chce, aby nás do toho nebe nás chce přivést. Aby viděli mou slávu, kterou jsi mi dal před založením světa. Neboť jsi mě miloval před založením světa. Takže děti, kterému byly dány od Otce, on je miluje. On se o ně stará. On je schromaž. On chce, aby v té církvi byli. Jedním s velkým požehnáním, velkým cílem našeho, nebo nástrojem našeho posvěcení je shromažďovat se v církvi. Církev je velkým nástrojem k tomu, aby člověk byl posvěcován. Když se tady scházíme, když nasloucháme jeho slovu, jak je Bůh dobrý, jak se o nás Ježíš stará, jak nás přijal do té boží rodiny, když nás nazval svými bratry. Ježíš Kristus nás chce ale také převychovávat, proměňovat, posvěcovat v tom, abychom byli víc a víc podobní jemu. A my chceme být podobní jemu, protože vidíme, že on je svatý a my chceme být víc a víc podobní jemu, abychom byli také svatí. A tak tyhle děti mu uvěřili a on chce, aby v té církvi byli. A jeden z těch nástrojů právě je chodit do sboru. Když nebudeme chodit, když budeme zanedbávat ta shromáždění, tak se připravujeme o obrovské požehnání. Nebude se u nás to proměňování, to posvěcování dostatečně konat. Ošizujeme se sami, když v tom sboru nejsme, kde on Bůh používá k tomu, aby nás právě připravil na to následné oslavení. Tak Pán Ježíš Kristus, on je naším pánem, on se z nás raduje, on se k nám sklonil, on se k nám přiznává, on nás nazývá svými bratry, on nás proměňuje, aby nás nakonec přivedl do nebe. A tak my jsme tady a jsme svědky nebo přímými účastníky toho
úžasného Božího díla. A to se děje tady, a to se děje v Kroměříži, a to se děje v Ostravě a v těch všech církvích, které známe. A Ježíš chce, aby ta jeho církev, aby všechny ty církve byly svaté. Aby byly svaté. Aby byli připraveni, aby byli tou neposkvrněnou nevěstou, pro kterou on si přijde. Tak, tolik se mi podařilo načerpat tady z toho textu. Nechť vám to je povzbuzením a potěšením a posílením v tom následovat Pána Ježíše Krista. Amen.